Jo, chodí tam voják na střednici. Tak on se taky pohodě asi. Jo, sorry, do piči! Aha, Dreamer, nepadej. Jdem si zlomil. Čuk, čuk. Počkej, pojď. Ukaž to. jsem taky dojebaný. Já to hodím splint. Ježiš, já jsem myslel, že ta střecha je ještě o kousek větší. To je smysl, to je